neznamená to, že pan ministr Kupka si opráší ruce a z toho procesu vypadne. Ty týmy, které dneska běží pod koordinací ministra dopravy, potažmo Mariana Jurečky, ministra práce a sociálních věcí, budou běžet pod koordinací ministerstva pro místní rozvoj potom 16. listopadu. Ale ty tři ty tři rezorty na tom procesu budou dále úzce spolupracovat.